Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Adamcová. Martina Adamcová je herečka, ale scenáristka, ale taky Češka žijící v Kanadě a teď zase v Česku. Kolik let jste žila v Kanadě? Já žiju v Kanadě od roku 93. 93. My tady máme ukázku, myslím, z tankovýho praporu. V tom jste hrála, že jo? V tom jste hrála. Tak to bylo někdy ty roky? Ne, to je rok 91. 91. Pozor! Ostré zbraň! To se nedívejte. Knoze zbraň! To nám stačí, ne? Určitě. Ale to je nádherně napsaná postava od pana Škvoreckého. To prostě, já jsem měla strašné štěstí, že vlastně ten román, který byl zakázaný v Čechách, ano, se mi dostal na takovém papíře, jako na kterého se balily cigarety, zrovna do rukou, těsně před tím, než se to začalo točit. Jo. Takže já, když mě řekli, že mám hrát Babinčákovou, já jsem to prostě měla zrovna nadčtené. To byla šťastná. Byla jsem šťastná. No to chápu. Ale na druhou stranu, a proč jste teda pašla do Kanady? Vy jste tam, jak si šla zkusit kariéru, nebo to byly osobní věci? To byl omyl mládí, jo? Omyl mládí. Ano, přesně tak. Já jsem se strašně zamilovala do Kanaďana, který tak žil to není tady v omyl, to je štěstí mládí. To byl omyl. To zamilovat. No, zamilovat se je omyl v životě. Není. Je, věřte mi. No, nevěřím. Vy jste ještě pořád zamilovaný. Šťastný, ježiš, no. No, to je úžasný. Pořád šťastný. Jak to děláte? Nevím, pořád. No. Jo, to je báječný. No nicméně... No tak pojďme na tu vaši smutnou kapitolu. Ale no tak ne, hele, ale vy jste mluvil tady třeba o těch úsměvech, jo? A je fakt, že v Čechách, jako já jsem si toho všimla na ulici... No toho si nelze nevšimnout. Tak já si myslím, vy jste navrhl takovou jako zlepšovák, jo? Že se na sebe máme sači usmívat, ale já si myslím, že je to v něčem jiném, jo? Jo. Je to v tom, že se člověk nesmí brát moc vážně, jo? A v tomhle třeba Američani nebo Kanaďani jako jsou specialisté, jo? Takže já jsem vám tady přinesla národné pomůcky. Jako na úsměv? Jo, jo, jo. Jak se tady já jsem vám přinesla kanadské vlasy. Jo, a tomuhle se smějou jenom Američani a Kanaďani. Ne, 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 ne. Ne tohle, když je národní svátek. Jo, že to nosí. Tak to v národních nosíte barvách. Přesně tak. A to nevím, jestli Češi na tohle někdy přistoupí. A tohle mě zas tak nevadí, že nedělám. Protože... Ale zkuste to s těma antenkama. Bude to vypadat tohle líp. Na to, jo. Hele, a... Ale představa, že si tímhle zvedáme náladu, to bych možná odjel od. Tak počkejte, a tohle je teda, když je kanadský státní svátek, tak tohle Kanaďani nosí. Jo. Jo, jo. Čili my bychom to měli v našich národních barvách, tady bychom měli vlaječky. No, jo. A hned by byl úsměv na lici. Nejsem si tím jistý. A už vidím, jak přijdu někam takhle no na úřad nebo do obchodu. Dobrý den. Jo, já si jdu požádat o nový cestovní doklady. No, a oni řeknou, ty kretenský praporku, až se převlíkneš. No, ale nevím, jestli bych s tím to uspěl. Musel mít tu fotku v pase teraz. Pak bych měl tu rozveseleno. Čili a druhá možnost je? Druhá možnost je, tohle je chytač špatné nálady, lapač. To by ano, se mohlo chytit. To se věší do auta. S tím, že bychom mohli mít dvě každý dokonce. No. To se věší do auta. Ano, a tady je tak, jak to tady síťka, jo, tak buď se to pověsí dětem přímo už nad podstýlku, jo. No ale v autě to dost cinká, to by mě malinko zhoršovalo náladu. To se naopak, to se vzpomenete, že teda úsměv na líci a že máte se podívat na toho chodce, jo, že ho nemusíte přejet, ignorovat. A obávám se, že řidiči nákladňáku by vyměnili tu fotku tady.
že by si tam dali jiný štěstíčko. To by bylo vylepšení, u nás to ty feministky nepovolujou. Jako, no, co je jim do toho, co má řidič nákladňáku? No, pozor. To je jeho pokojík. Pozor. To ne, to jak ne. To ne? Ne, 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 ne. No tam on ne. Si řídí sám, ne na to ne, auto, ne, ale ne, i svůj život. Ne. Jak ne? Ne, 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 to jako on si nemůže dát fot a třeba partnerku na houčkou. A vy byste si dal na houčku partnerku do auta a jezdil s tím? Já ne, já nejsem znakladňákem. Ne, ale to by jim taky vadilo, feministka. Určitě. Opravdu? Ano. A já s ním ale souhlasím. Prosím. Ano. Po tankovém praporu. Proč s nima souhlasíte? Co je na tom? Co je na tom? Tak představte si, že my bychom si vyvěšovali nahé muže všude. No, když jděte do toho. No proč? Tady už se to dělá u vás, ne? No my ještě ne, máme. Tak když tak možná bych mohla nějaký zlepšovák zase přivízt do Kanady z Čech, že jo? Ale mě nevadí nahej muž fotka, já si to krát neprohlížím. Ale nevadí mě to, tak ať si to dámy dávají, když je to nějak potěší. Ne, ale jako jde to rukou v ruce, jo? Protože právě taková ta, jako, že teda žena musí hlavně dobře vypadat, mít určité tvary. No nemusí, a ale je si... dobrý, když dobře vypadá. Ale tak mužů je to totéž, my jsme taky rádi, když dobře vypadáte. No pak Jaško dobře ano, vypadá. Ano, ten mě vždycky potlesku dám. Díky. No, ne to on. Teda já, pardon, on leta takhle dobře vypadá. No je úžasný, že jo. Nic, já jsem na to zvyklý. A můžu teda dát jako no, ještě dárek? Proč se s váma rozešel ten váš partner? No. Já mám ještě jeden dárek. No, ale než byste mi to naznačila, tak jenom mírně. Co bylo takový důvod? No víte, to jsou takový ty separatistický choutky, jo? Jo. No, takže já tady mám takový jo, dárek, já ale... Já myslel manžel, že měl teda, nebo partner, že měl separatistický choutky, že se chtěl oddělit. Jako. On se chtěl oddělit, jo? Takže pro vás jsem přivezla to, jo, ten dešník. Aha, ten je, to ten si je pak dejte vzadu všecko, co potřebujete. Kebek. Protože také jo, tak se neustále teď momentálně chce oddělit a odjet. Jo, jsem rád, že jste se přetočila. Že jste se přetočila, jsem rád. Čili jsem pochopil, že když tak jedni, dvě větičky ještě chytnu třeba. Ne, ale tak víte, to tak je, že lidi jsou někdy zamilovaní pořád, někdy se to takhle nepovede, no ale třeba taky jste na to měla svůj podíl, že jo? Já si myslím, že vždycky v té... v jakémkoliv konci vztahu, ať už je to na úrovni mezinárodní, či právě té intimní, jsou obě strany na vině. Bohužel to tak je. No ale tak kolik let jste žila v Kanadě? Já tam ještě jako potažmo žiju. Já jsem se úplně jako, já jsem taková jako přelétavá momentálně. No ale tak teďko jste kolik let tam? 20. No a kdybyste měla říct, kromě těch nesmyslů, co jsme si tady naznačili s těma feministkama a vašich představách o tom, co tam je takový nejvýraznější rozdíl, který vás tam zarazil, když jste tam přišla třeba do Kanady proti Česku? Co mě zarazilo, je vlastně jejich otevřenost, jo, společnosti a toho, že nepovažuju feminismus například za nesmysl. Tak záleží, to jsem si zvykla tady v Čechách. Od jaký míry? To... Já nevím, čemu vy říkáte feminismus. V dnešním světě ty ženy už skoro muže nepotřebují, jo? Zvlášť to mém věku. To mi tady takhle sdělujete teď, jo? Zvlášť mém věku, ano. Že ženy muže už skoro nepotřebují. Ne. Potom, co jsem četl, že žena se stává hlavou rodiny. Stává. Samozřejmě, protože... Máte takový vítězoslavný úsměv teďko. Já si myslím, že to je velké vítězství, že konečně jsme jako se docíluje toho, že matriarchát nastoupí, protože si myslím, že je to pro lidstvo jediná záchrana. Milane, to by se to nějak... Ne, já jsem feminista od jak živa. Od jak živa. Máte syna dospělýho už docela, já mám, ano, je dospělý. Můj syn už je dospělý, má 20 let. To, no to znamená, je tutově dospělý. To je absolutně dospělý člověk, že jo, v dnešní době prostě miminko. A... V dnešní době miminko? No jistě. Miminko ve 20, To je, jak jsem, no, to je no, tak moc. Jsem čet, jak ta rodina vzala právníka, aby jim toho 40-letýho syna dostal z bytu. Ano, přesně tak. Tak on je 20 miminko. A dumlá něco? Dumlá. Co dumlá? Všechno. Kromě bankovek.
všechno. Nejvíc. Papá hodně. Papá. Hodně, rád má módu. Cestuje. Cestuje, aby nebyl blbej. No ano. Vzdělává to, fotí se. Si to, dává to všechno na Instagram potom, ne? Ano, jak se to jmenuje? Ano. A sdílí jídlo, fotí. Dneska jsem měl k obědu guláč. Járe se to líbí. On fotí... Akorát tam nepíše, máma to platí. Ale jo, on píše jako sponzor. Sponzor, jo. No, sponzor. Ne, tak on sponzor je takovýhle, rodiče. On je takovýhle dospělej dítě. To je ta zlatá mládež, že? A jak se vám to přihodilo? Já ráda rozmazluju své bližní. Prosím vás, ano. Že ano. Jsme se nepoznali. A vy ho ráda rozmazlujete. A třeba to pro něj nebude dobrý. To mi říká mnoho lidí. Jo, ano. To jsou teda oškliví. Myslím, že jsou, protože v rodině na sebe lidé mají být hodně vlídní. Ano, ano. A už mluvil o tom, že by někdy něco dělal? Jistě, že, ale jo. On má takový jako špatný povolání. Má zúžený výběr. On je příliš nadaný výtvarně, takže je na tom umprum. Nechce dělat kraviny, no. Umprum a výtvarno. No, ale je tam naděje, jo? Protože, jo. Ano, protože tyhle ty výtvarníci, oni dneska, že jo, jsou všichni na počítačích, takže navrhují třeba hry nebo postavy do takových těch akčních věcí, jo? A to myslím, že by mohl dělat, no, jo? No, mohl, ale už to zkusil? Jo. A je v tom docela dobrý, teď půjde na nějakou stáž. Je dobrý, když to zkusí, ale stáž aspoň neplacenou, jednou týdně. Neplacenou stáž. Byl na neplacený stáži. Ano. No, tak on, on teda jako zkusil v restauraci třeba pracovat, tam dlouho nevydržel. Hodinu protože... dvě. Hodinu dvě denně pracoval tam, ano. Jo, takhle, on tomu říkal, že pracoval, že pozoroval, jak se to v restauraci dělá. A to musím říct, že už jsem to oceňovala, protože to převyšoval své veškeré spolužáky a přátelé. Jo, takový tempo jste u něj nečekal. Ne. No tak to je dobrý, že vlastně víte, když se vrátíte, že je doma. A zjistil, že teda v restauraci pracovat nechce. Že tam chce jenom papat a pak hajdy domů. Tak zkusil vychovávat děti, jo? Protože nakonec, že jo, co máte dělat? Operáčka jako, ano, takový. No ne, spíš takový jako pionýrský, takový, ne, jo, takový pionýr, skautský tábory. Aha, jo. Udělal si píšťalku a šli do lesa. Ne, to on jako se staral dokonce i o nějaké postižené děti. Aha, tak to je hezké. Ano, a protože postižené děti odpoledne spaly, tak on se šel slunit, takže ho paní ředitelka vyhodila. Ale hnědý houš. Takže měl hroznou smůlu. Ale on je, on na sebe dbá určitě, že jo? Jak jsou tyhle ty. No většinou má brýle a je opálený a solárko a komunikativní. Je komunikativní, je. No, ano. To jsou tyhle metroušinový. To, to bude po mamince. A víte, co je zajímavý k tomu jako výtvarnému umění na tom umprum? Víte, co dělá? Ne. Genderové studium. To je ono. Genderové studium. To mamince udělala radost. Ano, to udělala radost. A jsem ráda, že jsem ho takhle vychovala, protože nikdy nezapomenu na jeho 13. narozeniny, protože přišli sami kluci a jedna dívka. A jako poslední přišel, jmenoval se Rože. Byl to teda Číňan malej, jo? Zrovna jako ho přivezli z Hongkongu. Rože, ano. No a něco francouzského tam proběhlo asi, ne? Oni si dávají jména, jo? Protože oni se jmenují nějak strašně zapeklitě. Jo, tak si dá Rože. Rože, ano, přesně tak. Vidíte, jak to znáte dobře. No, já znám tu řeku. A... no. Už to překročil. Nicméně Rože, když uviděl tu holku, tak říkal, hele, já tak tady nebudu. Já si s holkama nehraju. A můj syn mu řekl, ale Rože, to, co jsi teď řekl, to je sexismus a to je přeci stejné jako rasismus. Prosím vás, kolik mu bylo? 13. 13? A už takhle v tom lítal? Takhle v tom lítal. No tak je to hezký a teď jde o to, jestli se tím uživí, že by takhle chodil po, že by chodil po večírcích. Já vím, že mám mnoho přítelkyň z těch genderových studií. No oni se jich nebojí, těle těch typů. Ano. My jsou na kamarádění ideální. Jistě. No, takový mladý kňažko, tam hrozily některé věci. Už to takovejhle genderově chápající. A vy byste si zkusil třeba, kdybyste byl znovu 17-letý, 18-letý, mladí genderová studia? Zajímalo by ne, vás ne, to? Ne, já je dělal. Ano? Já
Já jsem je dělal, my jsme tady byla parta, co jsme se tomu hodně věnovali. My gendrovali celý noci. Martina Adamcová.